Takže čau lidi, a my vás vítáme u dalšího vtipného vtipu. Ano, jak trolit v Minecraftu. Začneme s mojí kanceláří. Už náma není banán. Už náma není banán, no. Jinak, pro ty, kteří nesledovali naše předchozí video, to je druhá část, víceméně, protože někdo to posral a natáčelo se to jenom 5 minut, že ano, Martine? Ale skončilo to náhodou docela dobře. A trošku si s tím pohrát, já to vystříhám, přidám tam nějaký to a... Takže uvidíme, jak to bude vypadat. Protože se to tam teprve uploaduje. Uploaduje, to zní docela blbě. Fakt? Postřeh? Taky si myslím. No, že jo, ty máš postřeh jako slepej bez houslí. Michale, ale jako sorry, ale mně se tam fakt jak rachejtle s těma obrázkama moc nelíbí. Tak je sundej, no, ale jako jenom, že to zabralo docela dost práce. To nevadí. Dá se dát do květináče rachejtle? Asi. Sakra. Ne, já to nemůžu zničit nukrem. Umři. Vidíš, čítovat se nevyplácí. Bádo, to víš, jak dlouho to budu ničit? No víš, jak dlouho jsem to stavěl, ty kretene. No, mně se líbí víc červený kytky. Michal už nám přestal chodit dveřma. Ne, chodit. Co je? Používám díry. Ne, díry nepoužívej, používej normální klasický dveře, které jsou od toho, aby si v nich chodil. Oka. A ne, že si děláš. Sakra. Ne, už jsem tu měl takový hezký dveře ve zdi. Ty vole, ty jo, sakra. Co Tak zas? si musím udělat novou kancelář. Co zas? Že jsi nepoužil. Ne. Ty debile. Doufám, že se mi nová kancelář bude hodně líbit. To víš, kliknul jsem vedle, viď? No jo, no tak. Tak už to do ničím celý. No tak dobře, ale to křeslo si tu nech, to je hezký. Křeslo a vlajku si tu nech, jako já myslím, že to ani moc bořit nemusíš, jenom to prodlož po stěnách. Já jsem si tamhle udělal. Tlač! A Martine, už to bude. Sakra, to je díra někam úplně jinam. Bude to chlapeček. Ne, v tom případě holčička. Pravda. Ano, Martina Urbanová, aby si měl Slávek s čím hrát. Naše videa a Michalův humor. Můj originální humor. No, stejně jako Mori. Ty to prdele. Proč? Mám jít do prdele. Protože kopíruješ můj úžasný pryčký přízvuk, ty kokote. Jinak pro ostatní, kteří neznají naši fyziologii, naši fyziologii, Miloslav Pospíšil je debil. Dobře, teď budu mluvit normálně. Čím to prdele? A proč? To by nevěděli. Kdo je to Miloslav Pospíšil? Pošleme fotky. No. Dáme tam k tomu fotky. Fotky. Já fotky. Fotky. A nejhorší na tom je, že jeho matky. Miloš Zeman. Jo, jinak, nevím, jestli to bylo v tom minulém videu, ale prostě kdyby nebylo, tak to zase zopakuju. Smutná zpráva, dnešní volby vyhrál Miloš Zeman. Ale nebojte se, to se spraví. Až půjde do Senátu, odvolí tam nějaký hlasování, ty debile, co jsi to tu proved? Co? No nic, zpátky k tématu, já chci jenom ty rachejtle! Aha, já už mám plný inventář, tak to je ono. Ach jo. Jinak, takže Miloš Zeman, buďte v klidu, Miloš Zeman odvolí nějaký zákony a pak půjde do kantýny na zelňačku a bude mít potom 3 dny sračku, takže... Pohodičku. Michale, není tě moc slyšet. Je to lepší? Jo.
Je to lepší než moje babička. Jinak teda ještě pro ty, co neviděli ten předchozí díl, že já myslím, že za těch 5 minut se toho moc nestihlo. Jsem kurva, jo. Ne, zase. Jo, že Zeman. jsme teda na Creative serveru. Jo, to Jak jsem si říkal teda- snad. Myslím. Jak by si teda mnozí nevšimli, jakože, ale na survivalu se tohle asi nepostavili. Ne, Teda jako jo, ale jako s mýma hackama je to nejlepší, že jo? tak dobře, no tak když A někdo tohle používá... video se bude jmenovat Hackři na serverech. Ne, to video se bude jmenovat Miloš Zeman si dá zelňačku a pak bude mít sračku. Jo, tak jo. To je dobrý nápad. Já. Ale budu to muset napsat nějak slušně, jinak mi to YouTube zruší. Ale s tím musí souhlasit. Přijdeš tak do mý kanceláře, je tam menší mejdan. A stavím a tlačím. Michale, tlačím. Přijď do mý kanceláře, je tam mejdan. Já si obnovuju svoji kancelář. Pojď do Ne, mýho kanclu, že je tam se- že se mejdan. Zůstalo to tvoje krásné logo. Je to uprostřed? Možná. Už asi ne. Tak, to vypočítávám. Přepočítávám. Nebo ti to zase bude muset vypočítat někdo jiný. Hele, Zelman je tady. Je Zelman. Podívejte se tady, jak je tady ten Zelman. Ať to prdele se Zelmanem. Ne, on je tady někde. Ryťo, já mám Zelmana už plný zuby. Zelman je náš soused. Miloš Zelman, ty. Miloš, věřte Milošovi, ať bude mít sračku či ne, bude to Miloš. Ať bude mít sračku či ne, bude to Miloš, náš nový prezident. Míla. Miloslav Pospíšil. Jinak, slyšet zábavnou anekdotu? Jistě, že chcete, pane. Samozřejmě, že chcete. Michale, zase tě blbě slyšet. No, je do prdele, je to lepší? Jo. A do prdele asi půjdu, pokud ti zase uděláš. Já si chci zase udělat bránu do prdele, ale už mi musíš slíbit, že ji nebudeš bořit. To jinak ti Jo, tady... ale já ti s ním pomůžu, jo, trochu. Když ji budeš bořit, tak já ti tady budu zase grifovat dům. Ale ne, to musíš udělat jako, aby to vypadalo fakt jak prdel. Víš? Já ti pak i namaluju mapu. Je a moje krásné logo prezidenta. Docela se mi to vážně líbí. Michale. No co je? Počkej, co tady máš vlastně napsaný? Prezident Antizemanovské republiky, prezident Antizemanovské republiky. Počkej, musím dělat na stolu květinu. Dej mi tam květinu. Květinu. Počkej, já to mám blbě. Počkej, ale tohle je znak Antizemanovské republiky jako květinářský. Ne, počkej. Tady vyvádím. Michale. No? Když já dělám... Podívej. Já dělám... No, co? Dítě, to je v pohodě. To je vlajka České republiky. Ty debile, no jo? Počkej, já to trochu osvětlím. Ať je čr. České republiky. Já... A já už dělám. Ale dáme mimo nahrávání. Co říkáš? Že uděláme jednu věc mimo nahrávání. A pak to ukážeme lidem. Uděláme na střeše jedno překvapení, který teď neprozradím. Aby lidi zírali a dávali lajky a komentovali na příští díl. Jo, myslíš to, co to myslíš to překvapení, co jsi mi rozgrýfoval, aha! To taky. Ale... No tak já ho jdu zase připravit, prosím. Ne,
fakt to uděláme spolu. A ještě jsem něco chtěl říct. Jo, jestli Miloslav, ten Miloslav, o kterým jsme mluvili, dá něco do popisku videa, tak ho vykopnu, vymažu, protože mám vymazaného ze Skypeu, z Facebooku, ale jestli jako fakt jako něco napíše, jakýkoliv komentář, tak ho vyhodím a zablokuju ho na tady ten kanál. Jo, zablokujeme ho na jeho anál. Teď se ho taky. Ano, zablokujeme mu anál. Miloslav Pospíšil bude mít zácpu. To mi nedělej. Cože Pospíšil bude mít zácpu, teď Pospíšil bude mít zácpu. Já myslím, že skončíme video. Tak já bych řekl, že to můžeš jako to zastav a uděláme to překvápko a zakončíme to překvápkem. To bych mohl. No tak ok, tak to zastav. Tak jo, tak to zastavím. Tak čau! A v tomhle videu. Počkej. Takže podívejte se na